Tak brouci, já si vás ještě musím nafilmovat, když máte teďka nově udělaný oboječky, jo? Takže tohle je holčinka, která má, no tak, neslapte na sebe, která má zlatookrový oboječek a je trošku sama opravdu zlatá. Jo, malinko do zlata bude. Podívejte, jak je zivá. Jak kouse svýho Miána pána do prstíku. Takže tohle je picinka naše, která má okrovej oboječek, jo? To je představení týhle holčičky. A tak kouse a sklabe. To je svina. Tak, a teďka jdeme na dalšího pejska. Tak, tady je červený oboječek, to je holčička číslo 2. Veliká, světlejší. Podíváme se na ní. Vy koušete. Tak, tohle je holčička číslo 2. Podívejte se, to je houcinka. No, maminka už odčumlává. Podíváme se na ten ksichtíček, červený oboječek. A ty očička. No jo, ty jsi scupka. No jo, takže jo, tohle je červený oboječek, ale tady ta okrovka, ta na mě furt skáče a nechce mě dát pokoj, podívejte. To je okrovka zase už, jo, ta zlatá. Ježiš, a cacina si s nima hraje, cacinko dost. A tady teda ještě jednou červená holčička. Ježiš, to je bordel v tom, já v tom mám hrozný bordel. Takže tohle skáče furt ta... No tak já si je nenafilmuju. Červená holčička je tady. Tady je zelený chlapeček, zelený oboječek, podívejte. Tak tohle je zelený chlapeček, jo? Tohle je zelený pitlík, podívejte. Má pitlík. Tak, podívejte. Tak ty ho pust trochu, my chceme vidět oblečejček. Pody, jak už to má velikou hlavu. Má, on ani do, se mi nevejde do dlaně, ta hlavička. Takže tohle je chlapeček, podívejte. Se zeleným obojkem, jo? Podívejte, že takhle podeberu prstíkem obojek. Je to vidět? Má zelený, jo? Takže zelený obojek máme. Teď tady je modrý chlapeček, poslední. Poslední modrý chlapeček. A tohle je ta okrová holčička. Dívejte, jak dělá, jak dobytek kouše. Jejda, oni kousou totiž cecky. Au. To je okrová holčička. Zlatý oboječek z okrovej. Tak co jsme ještě teda nefilmovali? Zelenýho jsme filmovali, tak tohle je modrý. Tohle je modrý oboječek, ono je to svědí, protože mají poprvé obojky. Podívejte, má modrý. Tenhle klučina má modrý. Jo. Jau, nekousej. Tak, ono tě to svědí, jo. Pojď sem, já si tě musím nafilmovat. Modrý pejsku. Takže tohle je modrý pejsek, jo. Tohle je modrý pejsek a rozhodl se nám asi trošku posekat trávu tady na zahradě. Viď? Modrý pejsku, pojď si lehnout a ukaž pitlíka. Počkejte, posledního pejska ještě nafilmovat a je to. Tak, hop. Takhle, podívej. No tak, nežárlite. No. Tak je to opravdu těžké nafilmovat ji.